Čau lidi, mé jméno je Kulíšek a já chci na začátek videa něco říct. Moc se omlouvám, že jsem dlouho nevydal video, protože jsem se musel učit a byl jsem taky 14 dní nemocný a jestli uslyšíte u mě nějaký chraptivý hlas, tak mám rýmu a kašel, takže se omlouvám a chtěl bych na začátek videa, aby tam bylo aspoň lajků dva, nevím, aspoň dva lajky, prosím, pro další video z Brawl Stars. A mám tu mýho kamaráda, jestli se připojí, bude ve videu. Asi ne, hele. Pardon? No nic, takže dál solo s Showdown. Jo, a chtěl bych, jestli neznáte Brawl Stars, říkám, je to prostě jako hra, kterou si stáhněte a prostě ukážu vám, jak to já budu hrát. Máte tady různé postavičky a tak, hlavně tady tohle mýho dláška, Spajka, a prostě tady tyhle ty připojí se do Rusáci CZ, tady tady jak mám jméno Rusák, tak se připojte a můžeme asi jít na to. Dáme si Kolta a jdeme na to. Nebudu mluvit při to, protože se budu soustředit a užijte si video. Já chci říct, že na konci uděláme malý opening, takže dar. No, tak to mě dali a dáme ještě jednu hru a pak mám na konci videa pro vás překvapení 20 boxů, takže nic se omlouvám, jdeme na to. By ta baterie jako si a Ježišmarja, lidi, tak tohle ne. 5 minus. No tak to jsem se teda. No tak. Tak. Ježíš, já zapomněl Martina. No tak. Ty voga, to je, jo. Myslím, že budeme trošku větší. A chci říct, jo, a dejte mi odběr, prosím, a ať máme 20 odběratelů, moc vás prosím, jste neskuteční lidi, že mi dáváte tolik videí, tolik odběrů. Ne!
Musím zrovna já říct. Piu, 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 piu. Te víš, žirafka. A nemá se otevírat, takže jdeme na to. Ty vole lidi. Poslední. Ježišmarja. Jo, a hlavně, že Filip má hned z tohoto. Kdyby se připojil. Martě, tak. Ne, tak ale... Tak asi to... Lidi, tak to bylo jen tak na začátek. A příště to bude tak trošku delší, nevím, jestli se vám bude líbit. Když tady dejte like, zvoneček, sdílejte, odběr. No prosím, omlouvám se ještě, že jsem dlouho nevydal video. Takže asi ahoj.